ještě pamatuju, že ve vsi byl kolář, byl samozřejmě kovář, byl samozřejmě švec, byly samozřejmě několik obchůdků, že ano. Takže ta řemesla se dědila většinou z otce na syna. Měli jsme louky, kde se dorábělo seno, kterým se krmil dobytek. Ale měli jsme i své polnosti, že se, pěstovalo se obilí, oves, ječmen, žito, brambory, zelenina. No a potom přišel čas kolektivizace. Bylo předepsáno, kolik máme mléka odvést, ano. To se odevzdávalo a zabíjelo se pouze taky ještě na povolení, myslím. My už jsme bydleli v té stráži nad Nisou, měli jsme velkou zahradu, domečku, byl velký pozemek, to mělo asi 40 arů. To jsme obdělávali, z toho jsme museli odevzdávat takzvané dávky, říkalo se tomu kontingent, prostě podle plochy, podle toho, co jsme měli na zahradě drůbeže, my jsme nikde neměli teda dobytek, a podle toho se ty dávky určovaly. Oni udělali nějaké výměry podle polnosti, podle toho, kdo měl kolik hektarů, a stanovili jim takové dávky, které nebylo možné ani splnit. No my jsme ty kontingenty jakž tak dost zvládali, až na máslo. No, sestra dělala na poště, tak dělala kdesi, prostě jak jezdila po těch vesnicích, tak tam to máslo skupovala. Mamka to přepracovala, protože to se nemohlo takhle, prostě muselo s tím udělat pořádek, že? A tohle to jsme odevzdali jako svůj výrobek. Samozřejmě my jsme na tom nevydělali, ale kontingent jsme splnili. V 50. letech začali přesvědčovat, aby lidi vstupovali do družstva. On nechtěl vstoupit, protože ještě tam nebyl prakticky nikdo. No a začaly vyhrášky. Mě, že vyhodí z práce, bratr ztratí zaměstnání, že musíme vstoupit do družstva. Oni nešli násilím, aby nutili ty zemědělce do toho družstva. Kdo chce soukromně hospodařit, tak může. Jo? A kdo chce jako do toho družstva, může vstoupit. Já jsem chodil, já nevím, dvakrát, někde i třikrát do týdňa na Národní výbor do Růžky, že? A tam jsem si vyseděl těch 2, 3, někde až 4 hodiny, kde mě přesvědčovali, jak mě v tom družstve bude dobře. A to už byl velice krutý nábor. Měl jsem strach, když naše přesvědčovali o tom, aby vstoupili znovu do JZD. A chodili tam lidé na ty takzvané nábory, tak těch jsem se bála, protože tam se ozýval křik. Jestli tohle to nepodepíšeš, tak máš pozemek na Valašské Bystřici, 15 km daleko. Kdo nešel do družstva, toho vystěhovali z Vlčnova. To byly takové odlehlé vesnice za Uherským Brodem, ty vystěhovali tam. Na mapě byla, na stěně byla vyvěšená mapa, že ukázali nám, tak tady vám to bereme a tady, na tom okraji, vám ty pozemky dáváme. Tak jsem se tam šel podívat a tady na ty pozemky nebyl žádný přístup. Všechny ty statky sebrali a ty lidi vystěhovali. Ani jeden statkář nezůstal, prostě nebožděli se museli vystěhovat. Všechny se museli ze svého vystěhovat. Bylo to neštěstí, protože ty lidi uměli hospodařit na velkých plochách, že jo, prostě měli statky, takže ono to není jednoduché hospodařit na malém hospodářství a hospodařit na velkém hospodářství a to oni uměli. Strejda byl vždycky klidný člověk, teta velký temperament. Oni měli 14 hektarový hospodářství, posléze za nimi začali docházet agitátoři a lámali je a pak už je víceméně nutili, aby vstoupili do JZD. Vyvrcholilo to tím, že za ní přišel tajemník Národního výboru v doprovodu příslušníka SNB. Oni řekli, co po ní chtějí, aby je vyslechla. Ona jim řekla, že je nebude poslouchat, že ať nepočítají s tím, že vstoupí. To přesvědčování pokračovalo, bylo to velice hlasitý pak už. Teta uchopila vidle za železnou část a toho tajemníka několikrát praštila. To už byl tak velký exces, že posléze do toho jezera vstoupili. Denně tam bylo
7-8 lidí, prostě náborářů, prostě celou vesnici. Od božího rána do večera vás prostě otravovali, sledovali. Takže postupně prostě v té vesnici se ty lidi do toho družstva dávali. No a tak tatínek potom začal pracovat jako družstevní kovář. Měl plat 600 korun měsíčně. No a potom zjistili, že družstevníci potřebují taky jídlo dobrý. Tak maminka, když se vstoupila do družstva, ji vzali jako na přípravu jídla pro družstevníky. Vydělávala 5 korun denně. Když potom teda už jsme teda v tom družstvu byli, já jsem neměla zbytí, musela jsem, chodila jsem teda s maminkou na pole. To bylo 20 korun na jednotku, no tak 20 korun na den, maximálně, když ta jednotka byla někdy celá. Ale zůstali některý, například soused Demeter, ten nikdy nebyl v družstvu, neměl studující děti tehdy, takže jemu to bylo jedno. Stejně mu nařídili, kolik má odevzdávat čeho, on si to odevzdával a hospodařil si. Kdo chtěl hospodařit, jako měl větší hospodářství, byli tam asi 3 nebo 4, kteří zůstali soukromně hospodařit, jo. Nebyli tak staří, byli mladší, jo, tak prostě tam zůstali, ale ty další prostě šli všichni do toho družstva. Teď si představte, že za vsi postavili kravín, vepřín a tam se pak pěstovali prasata jenom do metráku na šunku, libový prostě, jo, ale co tam bylo, my jsme se tam byli podívat, vykachličkovaný, krásný, všecko čistěnky, opravdu, jo. No a kravín se postavil za tou ovcí, tam prostě byly krávy a tam prostě chodili ty žensky většinou, co byly jako v družstvu, tak chodili tam prostě k těm dojičkám, k těm strojům, dojili tam ty krávy a ty chlapi zas prostě jako jezdili traktorama a těma strojema. Jakmile zaměstnával lidi, tak byl kulak. Hospodařil na větším statku, protože měl propachtovaný, měl v nájmu hospodářství, že jo, pronajmutý, takže hospodařil, měl zaměstnávat lidi, tak byl kulak. Tehdy tam docházelo teda na vesnici k tomu, že se většinou hledalo nejbohatší sedlák nebo ten, který měl nejvíc polností, aby byl z té obce likvidován. No tak u nás bohužel jedna skvělá rodina Šimonů, tedy ty měli největší polnosti, se ocitla v ohnisku jaksi zájmu představitelů některých těch občanů vesnice, že hledali, koho označit jako kulaka. Bylo tam víc těch větších statků, tak musím říct asi kolem 5. No padlo bohužel to na toho rodinu Šimonových, takže ti potom byli, ten statek jim byl zabrán a byli vyhnáni mimo tu obec. Družstvo třeba mělo tenkrát poloviční výnosy, poloviční dojivost krav, ale ten soukromý zemědělec musel vyprodukovat daleko víc. No a pokud to nestíhal, tak potom je soudili. Nejnižší sazba 5 let na paragraf 85. To řekli, že to byl úmysl poškozovat hospodářství. Když je sucho, tak se neurodí. Prostě to ne vždycky se sklidí to, co se očekává. Jenže oni to řekli, že byl dobrý hospodář a že to dělá schválně. Nedělal to schválně. To bylo prostě, bohužel, taková byla situace, taková byla pravda. Otce přivezli k soudu ve vězeňském opraném obleku. Jednu popranou deku přes ruku a na nohou měl takový jenom plátěnky, takový takzvaný cikánky na jeden knofliček. 5 let vzhledem ke stáří a nemoci 2,5 roku. Zákaz pobytu, že jo, propadnutí majetku, zákaz pobytu navždy v okrese Mělník. Můj otec byl odsouzený na nějakou kratší dobu, tedy jenom, nevím přesně, kolik to bylo, ale asi jenom nějaké měsíce, že za nějaké drobné nesplnění dodávají mléka.
Můj stric, ten byl odsouzen na 5 let, ten dopadl trošku hůře, protože on si navíc pouštěl pusu na špacír, kritizoval zřízení, kritizoval chod družstva a tak se mu to vymstilo. Po 5 letech ho propustili živého a celkem zdravého. Já si pamatuju ještě další 2, kteří z toho Medlova byli odsouzeni. Ti ten kriminál nepřežili, ti už se nevrátili. S majetkem to bylo tak, že byla provedena dražba a že vlastně takové ty hospodářské stroje, jako mlátička a nebo sekačka nebo tak, takže to vlastně bylo, dá se říci, zabaveno a v dražbě prodáno, ale víceméně za pakatel. Ty stroje potom převezli do Štěpána, tam bylo nějaké družstvo a toto družstvo zařídili těmi novými stroji, které byly od Lišku. Prostě jestli měl nějaký zemědělec, nějakou výkonnější mlátičku, nebo mlátící garnituru, nebo traktor, no tak se prostě přihnala parta komunistů nebo svazáků, ten traktor mu sebrali, tu mlátičku třeba taky, dostal potvrzení, že to odevzdal a hotovo. Nic za to nedostal samozřejmě. Samozřejmě otec na to neměl, aby si koupil traktor, tak to měl na půjčku, na splátky. Potom, když vstoupil do družstva, tak traktor mu samozřejmě zebrali, ten jezdil v STSC místní, ale ty splátky, ty zůstaly mému otci a on ten traktor splácel ještě někdy do 60. let. Přijeli ze zbrojovky dělníci z Uherského Brodu na nákladních autech a z každého toho selského domu vyváděli dobytek nebo koně a ustájili to společně. A to si pamatuju, jak ty lidi naříkali, z čeho budou živi, brečeli tam. A já jsem to prostě nechápal. A to jsem si říkal, to snad není možný. Proč jim to berou? Vyváděli ty milovaný krávy z těch chlívů a odváděli se dost ke společnému ustájení. Jsem viděl, jak se tam pomalu schází mý sousedi, kteří přicházeli za těma svýma stračenama. Rozbrečeli se a říkali, nestejská se ti tady, nezebou tě tady nohy, tady máš něco, máš chuť na jabko. Tahali z kapes, to byly dojemné scény. Ty naše pole, jako ostatních zemědělců, tak ty byly zčleněny do celkových, jo, polí, které obhospodařovalo JZD. Zažil jsem rozvorání mezí, na to do smrti nezapomenu, nebo když se likvidovaly ty prastaré sady, kdy se strom zavázal řetězama a připřáhl se za pásák, za pásový traktor sovětský výroby Stachanovec, ten se rozejel a vyrval ten skmen ty jabloně i s kořenama. To byl takový drastický přerod. Když to řeknu, že to bylo vyvrácené z kořenu, tak to zní pateticky, jo, je to taková jako fráze, ale on tak opravdu bylo. On to bylo opravdu, když převrátíte strom a kořeny jsou nahoře a ten strom dál nemůže růst. Tak se změnilo celý život té rodiny. Bylo to všechno jinak. Mm.